Představujeme vám vysoce kvalitní sendvičovou matraci Romantika, která se řadí mezi matrace s vyšší tuhostí. Jádro matrace je 18 cm vysoké. Prostřední nosnou část tvoří vrstva RE pěny, což jsou drobné kousky různých pěn slepených k sobě za vysokého tlaku. Tento materiál zajišťuje dlouhou životnost, optimální tvrdost a oporu matrace. Ložnou plochu tvoří z každé strany vrstva vysoce kvalitní pěny Flexifoam, která se vyznačuje vynikající pružností, vzdušností a tvarovou stálostí. Měkčí strana, označovaná jako medium, má maximální nosnost do 125 kg a je opatřena masážními nopy. Masážní nopy zajišťují vyšší komfort a pohodlí ležícího člověka. Zlepšují celkové prokrvení pokožky a napomáhají lepšímu provzdušnění matrace mírným nadzvednutím potahu. Druhá, tuší strana, označovaná jako hard, se vyznačuje vysokou nosností až do 150 kg. Vespod je vystužena 100% přírodní deskou z kokosových vláken, což ocení především příznivci spánku na tvrdší podložce. Ložná plocha je rozdělena na 7 anatomických zón se speciální masážní profilací. Antidekubitní prořezání výrazně zvyšuje bodovou elasticitu pěnového jádra, lépe kopíruje tvar těla ležícího člověka a napomáhá relaxaci a uvolnění svalstva v průběhu spánku. Díky své unikátní konstrukci je matrace Romantika ideální například pro páry, kdy si každý z partnerů může pouhým otočením jádra matrace zvolit tuhost podle vlastní váhy a pocitu pohodlí. Matrace je vybavena snímatelným a pratelným potahem. Lze ji uložit na pevný laťový rošt. Pro maximální komfort a ortopedické vlastnosti je ideální nepolohovací lamelový rošt. Vysokou kvalitu použitých materiálů dokládá také prodloužená 5letá záruční doba. Levné matrace EU, ta správná volba pro váš spokojený spánek.